Rekordman Jan Železník, který se přicítí v lepší formě než touto dobou v loňském roce. Pocit z dlouhodobé objevové přípravy i z průměrné délky tréninkových hodů. Jan Železník atakuje 90 metrů! Těsně pod tuto hranici. V každém případě půjde Jan Železník do vedení, o tom není pochyb. V olympijském roce čtyřikrát přehodil hranici 90 metrů. Ve svém nejslabším závodě poslal náčiní do vzdálenosti 87-66. Sám přiznal, že po operaci ramene v roce 98 není schopen posílat daleko všechny hody, ale vždy umí předvést jeden, který ulétne. A sám věří, že by letos mohl dokonce...